Dobrý večer ještě jednou. Tak já si myslím, že jsme postoupili, to byl náš i cíl, zaslouženě, že vlastně i v druhém utkání jsme porazili Karvinou, která určitě není lehkým soupeřem pro nikoho. Dokazovala to teď v těch posledních zápasech. A jsem rád, že jsme to zvládli i za to, že jsme postavili hráče, který se tak často nedostávali do hry, tak ta sestava trošku byla jiná než třeba v té Karviní. A jsem rád, že ty hráči, který tak často nenastupovali, ukázali, že prostě jsou také kvalitní, že ta kvalita té hry neutrpěla, naopak si myslím, že to zvládli velmi dobře. Ščuky, vítězství semifinále MOL Cupu 5-2 nad Karvinou, jak zápas hodnotíš? Hodnotím ho velice pozitivně, tak dali jsme 5 gólů. Myslím, že jsme hráli dneska koukatelný fotbal. Musíme se jenom vyvarovat ty chyb, které děláme v defenzívi. Myslím, že tam jenom je chybilo trošku víc koncentrace některým momentu, ale myslím, že jsme ten zápas zvládli výborně a jsme rádi, že jsme postupili do semifinále. Ty sám se předvedl výborný výkon, střelil si gól, po tvé střele padl další gól. Teď jsi nastoupil po druhé v základu, cítíš si, že se dostáváš do té formy po těch zdravotních problémech, co tě dlouho zužovali? Tak samozřejmě, že jsem se trápil tady s tím zraněným 5 nebo 6 měsíc, bylo to těžké se potom dostat do sestavy, kluci jsou všechno vyhrávali, dažilo nám se výsledkově jak tak herně, trenér neměl důvod tam nic měnit, tak já jsem samozřejmě rád, že mi dal příležitost trenér dostat se do sestavy. A jsem rád taky, že jsem dal ten gól dneska a asistoval pro Mingio, důležitá výhra dneska pro nás. A musíme koukat taky dopředu a příští zápas na čeká Hradec, musím ho zvládnout. Ještě zpátky k poháru, postoupili jsme do semifinále MOL Cupu, jak velká výzva je vyhrát konečně pohárovou pohár? Tak máme stejný cíl jak lize, tak poháru, tam každý zápas bude pro nás stejný. Je to Hradec teďkom, musíme se skoncentrovat maximálně na ten zápas a jediný tam cíl je vyhra. Vy jsme v semifinále poháru, jak hodnotí zápas s Karvinou, čtvrtfinále s Karvinou? Tak já si myslím, že jsme splnili ten dnešní cíl, do kterého jsme šli, že prostě to zvládneme a postoupíme do semifinále, to se nám podařilo. Dali jsme dokonce i 5 gólů doma, odvděčili jsme se divákům, kteří přišli a jsme za to moc rádi. Ty jsi tady po zápase dělal srandu, že jsi dostal 2 góly z jedné střely. Jak jsi vůbec užil ten svůj první soutěžní start ze Slavy? Já si myslím, že užil se vším všudy. Prostě byl jsem rád, že jsem dostal tu šanci od trenéra, ale samozřejmě kazí to na jedné straně to, že jsem prostě, je to pravda, dostal z jedné střely 2 góly, ale převládá to ta spokojenost s tím postupem. Jsme v semifinále poháru, jak velká výzva je ovládnout pohár a získat vlastně po 15 letech pohárovou trofej z domácí soutěže, z domácího poháru? Tak samozřejmě v tom poháru jsme tam tomu poháru trošku blíž než v lize. Je to tam vlastně o 2 zápasech a můžeme si na ten pohár sáhnout, ale ještě se o tom nějak nebavíme. Chtěli bychom jít zápas od zápasu, teďka v pondělí nás čeká v lize Hradec a uvidíme, jak to dopadne na konci.